Ecco qua. Já nevím, to musíš ti vědět. Já jsem nekoukal úplně před sebou právě. Každopádně... Au. Au. Jakou chtěl kopat? Jinulo. Ty vole, nekopal ty žebráku. Vypadni ty děvko. Já jsem musel vypít jinak. A že kdo tam bude, všetky vystřeláme. Normálně, že čus. Čus pít. Čus road street, no pojďme kuknout. Povej slangem, vole, který neznám, ty kok. To je za sračku, vole. Já vím, vole. Nespamuj to jako kot. To je kokot. Ještě... Piči. Jo, piči. Je piči? Dino. Ty jsi ho za. To nebrzdí, piče. To je debil. To nevím. Mission failed. We'll get him next time. Co je těbe? Já jsem že jim to nemáje. Děkuji moc za... Co to je, ty krávu? A, ne, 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 ne. A. A tam 50, kde se 50, co je změř se hlášení. A to pomoci. Já už jsem zvyklý za celý můj život. Ale víš, že já nejsem absolutně vůbec v těchto věcech nějakým způsobem zaučená, čiže... Kluci tě zaučí. To potom budeš běhat a budeš řvat, co je, vole? Tady máš, píčo. To je děs. Na to se těšíš, jo? Hej, to si budem potom zapisovat. Čus, pět. Čus, bro, street, no pojďme kuknout. Hej, komu malujete naše buzre? Komu, vole? Piči.